Existují tři druhy domů. Novostavby, nově zrekonstruované domy a domy, ze kterých si svůj domov vytvoříte vy sami. Třeba tady v Krupce. Prohlídku bych zahájil v zahradě za domem, která sice není příliš velká, ale pro ty z vás, co netouží trávit hodiny sekáním trávy, bude tak akorát. A dalších 150 metrů pozemku za mnou je pronajmutý od města za 50 korun ročně. Dispozice samostatně stojícího domu je 4+1 a počítejte spíše s menšími místnostmi a kompletní rekonstrukcí, která bude zahrnovat zejména rozvody vody, elektřiny, topení a plynu. Dobrá zpráva je, že na zateplení domu a střechy lze stále čerpat z dotačního titulu Evropské unie, nová zelená úsporám, a tak by celková rekonstrukce nemusela být tak nákladná, jak jste si mysleli. Z mého pohledu je Krupka městem s plnou občanskou vybaveností, kde se aktivně založená rodina rozhodně nebude nudit. Vše, co taková rodina potřebuje, má okolo domu v pěší vzdálenosti. Tělocvičny, sportoviště, plavecká hala. Nejrůznějšími cyklotrasami jsou protkané celé Krušné hory. Za mě je tady krásně. Mějte se hezky a rád se s váma uvidím na prohlídce. Hezký den.